Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Podíváme se na první porovnání. Zde je 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zelených krychliček, 8 jednotek. Porovnáváme to s číslem 18, čili 8 jednotek je zde také, ale. Tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 krychliček, čili 1,10. Na první pohled vidím, že 18 krychliček je více než 8. Ano, je tady o tu jednu desítku více. 8 je méně než 18. Zde je také 18. Porovnávám s 28. Tady už není jenom jedna desítka, ale jsou zde dvě desítky. Osm jednotek, osm jednotek je stejně. Takže mě stačí, když vidím dvě čísla, která mají desítky a jednotky, abych se podíval na desítky, tady jsou dvě, tady jenom jedna a hned vím, kde toho je víc. 18 je menší než 28. 28, 38, stejné. I hned se podívám jenom na desítky. Dvě desítky, tři desítky, tři desítky je daleko více, 28 je méně než 38. 30, 20, 3 celé desítky, 2 celé desítky a jedna nek dokončená nevadí, stejně je to méně. 30 je větší než 29. Rozumíte? Čili když máte dvě čísla, která mají desítky a jednotky, tak stačí podívat se na desítky a už to hnedka víte.